včera mu ho nemůžem omelout, když ho ještě posunul. Pojď. Pojď, Adri. Pojď, pojď. Takže velmi naděná první kategorie číslo 40, je to firma, která tady v konkurenci celku vyčnívá. Je to ovšem trošku, musíme být obezřetní, protože firma, přestože se jedná o třídu dorostu, již působí dospělým dojmem, je to velká, výrazná firma s velmi dobrým pigmentem, výraznou hlavou. A pokud jste si všimli, tak především velmi pěkně drží zpětní linii i v tom pohybu. Chodí upadající linii, pěknou, pevnou. Tady se ve stavce brzy, mírně na ní ruší ta klička na podsase, ta není zcela korektní. Má dobré poměry hrudníků. Předu bych v současné době přál výrazněji zaurení hrudní končetin, kdy její rameno by mělo být šikněji položeno a poněkud delší. Chodí ale s dobrým kročením, výrazným posunem.